tenhle ten tříkrálový happening. Příběh paní Dory Svindlin, kterou vám, kdo neznáte, představuji. Císarka, žijící v Česku a umí dost dobře česky na to, aby se byla schopná domluvit s četníky, s úředníky o tom o malování a o čemkoliv, že jazyková bariéra tak nekulhá. Tady byla v roce 2009 a narazila na problém, že ji odtud vykázali policisté, pak s tím měla problém, to byla s kamarádkou, která byla důrazná a ředitel městské policie se omluvil, že malovat můžou dál. Ale byla tady teďka 10. prosince znovu malovat, tady o kousek vedle, a policisté ji znova vykázali a vyhrožovali 50 000 pokutou. Na to konto si to nenechala líbit v podstatě a protestovala nějakým způsobem, psala dopisy úředníkům, policistům, zastupitelům, novinářům a napsala to i aktivistům, které já znám z jiných aktivit, z Moravy, kteří mě oslovili a přeposlali mi to šílené sdělení, co se tady vlastně ve Varech děje. Na to konto jsem Doris pozval, aby přijela obraz domalovat a zapojil jsem se do toho procesu správního řízení, protože jsem si vyndal stojan a taky jsem namaloval obrázek, který jsem Doris věnoval. Potom, aby jsme do toho vstoupili. A reakce vedení města, policie, primátora, úředníků jsou skandální. Pan primátor napsal sice nádherný omluvný dopis tím, že se omlouvá, adresuje ho Doris, ale hned v záhlaví ho adresuje dalším 80 novinářům a rozešle to do půl republiky a alibisticky tam vysvětluje, jak s ní soucítí, co je hrozné, co se stalo, že se jakoby stydí. A že s tím, že ale policisté, jo, že tam dochází ke kolizi zdravého rozumu a legislativy, což jako zastupitel, který tady vytváří obecně závazné vyhlášky, samozřejmě nemohu přijmout, pak když mi vyhrožují policisté, že něco porušují, a pak říká, že ty policisté postupují v souladu se zákonem a s vyhláškou tak, jak je napsáno, což není pravda. Tady může korigovat nějaké chování občanské, zákon v první řadě. A pak nějaká nižší norma, to je obecně závazná vyhláška. A ani zákon, ani obecně závazná vyhláška, které primátor zmínil zákon o přestupcích a vyhrožovali Doris 10. prosince 50 000 pokutu na základě tohoto zákona. Pak zmínil vyhlášku obecně závaznou o záboru veřejného prostranství, kde svobodná tvorba se toho vůbec netýká. A pak existuje nějaký kolonální řád, který ale nikde nenajdete, který existuje, kde je z roku 97, kde bylo vyjmenováno malíství, ale od roku 2006 tam je zrušený a není tam žádná kolice. Takže neexistuje právní předpis, který by bránil svobodné tvorbě umělců ve Varech. Nicméně se to děje. A my jsme chtěli dosáhnout tímto happeningem a tímto protestem toho, aby jsme na ten problém upozornili a zcela jednoznačně deklarovali, že ta šikana, která se tady v Karlových Varech běžně děje, je nezákonná. No tak jsme my občané, umělci, šikanováni za to, co vytváříme. A smyslem pozitivním té akce je, aby jsme dosáhli naopak toho, aby se Vary začaly veřejně tvářit, že jsou městem příznivým a pozitivním pro tvorbu, aby ji naopak podporovali a malíře, umělníky, výtvarníky, fotografy, aby se zvali na různé plenéry a malby tady v interiéru, v extravilando toho našeho města. Takže jeden negativní, zabránit té šikaně, a druhý pozitivní, aby jsme naopak to image toho města významně změnili. A populismus z radnice, který to doprovází, já pokládám opravdu za ostudný, protože pan primátor je náčelník policie. A jestliže řekne, že policie postupuje v zákoně, tak náčelník městské policie v Karlových Varech je naprosto nekompetentní a šikanuje občany. A to je jenom příklad těch jiných věcí, kde se to děje. Například parkování různých albánských, kosovských, ruských, mafiánských automobilů tady po centru bez povolení, které městské policisté nechtějí vidět, až občané někoho zavolají, tak policisté si toho nevšímají. Takových šikan, nebo nešikan, naopak kontraverzních pro občany, tady je mnoho. Když tady vede někdo omylem třeba hledá se zaparkovat, tak mu policisté nasadí botičku, ještě ani nestačí se vrátit z recepce a vyřídit si ubytování. To je takové problémy, které se tady skutečně dějí. Takže to je smyslem tohle happeningu.